Takže ahoj, já vás vítám u dalšího dílu Legendy Hockey Randy po menší přestávce, protože zdravotní stav nebyl natolik ideální, abych mohl prezentovat tuhle láskyplnou hru nějaký posluchatelný formě. Ovšem, v dnešním díle vlastně opustíme tady tenhle ostrov a vydáme se vstříc dalšímu setkání s Malcolmem. Ovšem, to, co já musím udělat, je některé ty předměty, co mám v inventáři, tak s některýma se já vlastně už můžu rozloučit teďka. Ty nebudu vůbec potřebovat, ale nebudu potřebovat flétnu. Krásně nám posloužila, stejně jako tenhle svitek. Nebudu potřebovat ani tady ty lahvičky. Ovšem, už to nikam položit. Ovšem, přeci jenom tady ty dvě budu potřebovat. Tady tyhle dvě. Protože si namícháme takový ten, jak jsme míchali ty nápoje u těch zelených obrovských kamenů, tak si musíme namíchat ještě jeden oranžový, který nám vlastně dopomůže, a k čemu to uvidíte vlastně za chvíli. Já bych tam nemusel teďka během tohohle dílu putovat těm diamantům, tak jsem si tady připravil save, kde jsme už u nich, víceméně tak to tady takhle zkombinujeme. To je věc, co vlastně znáte, tuším ze zpátého partu možná. Takže to je nic nového, to míchání nápojů, lektvarů. Tak, ten máme. A potřebuju jenom tady ty čtyři předměty sebou, takže tohle je všechno ostatní já nechám. Tohle, i když nám to posloužilo, tak už to nepotřebujeme. A já teďka odputuju zpátky, nebo zpátky. Teďka poputujeme, pokud si vzpomínáte, tak v jednom partu, teď nevím, ve kterým to bylo, jak jsme hledali ty ingredience do toho kotlíku u Xanthie, tak jsme se objevili na té takové pláži nebo takové zátoce a tam jsme trhali červenou kytku s Brandonem. No tak tam se musíme dostat, tam byl takový ten podstavec, nebo takový, jak to říct. Zarytí fandové Kirandie už vidí, o co jde. Ti, kteří třeba Kirandii nehráli a vzpomínají si na moje intro, který jsem dával k dosovkám, tak tam byl úryvek vlastně z téhle hry. Já se odsaď ještě musím teda vymotat. Tak. Úspěšně se doufám blížíme k zdárnému cíli. Tak, a jsme tady na ty krásné pláži, já jsem si to spletl, jak jsem to dlouho nehrál, tak já jsem putoval vlastně tím lesem v té první části a my musíme projít tím tajným vchodem u té Xanthie a jít do té druhé části lesa. To nevadí, každopádně jsem to tak nějak prostříhal a vidíte, pokud si vzpomenete na to moje intro, tak tady tu pasáž jsem si vystřihnul, protože byla vždycky pro mě taková zvláštní, taková velice příjemná, eterická, prostě je to hezky udělaný, tak. Copak v tomhle lese nejsou žádná zvířata? Já si to uložím pod LP8. LP8. A my vlastně se dostaneme tamhle na ty hory, kde je vlastně ten zámek nebo ten hrad našich rodičů, nebo respektive to, co tam po nich zbyde. Setkáme se s Malcolmem, takže pro nás teďka je směrodatný to, že musíme mít tady tyhle čtyři předměty, protože zpátky už se nedostaneme. Nebo dostaneme, teď už nevím. To bych zase kecal. Musíme se postavit semka, to je cílový. A teď si můžete vychutnat nádhernou animaci.
Vyzkoušíme tohle. A je to tady. Je mi trošku divně. Bájný Pegas ožil. No není to nádhera, tyjo. Prostě je. Ježišmarja, to byla ale divoká jízda. Tak, budeme se podívat teda těmahle zvláštníma cestičkama, serpentínama do další obrazovky. Skoro jsem přepadl přes okraj. Teď si představte, že to hrajete poprvé, tak jenom ve vás zatuhne, že prostě jste postali Brandna. Napiš cokoliv a stisni Enter, jistě. Tak, já to opět uložím, už jsme tady, uložím to pod, třeba pod pokus. Tak a tohle, jak si můžete všimnout, William a Kateřina. Zdravím vás, maminko a tatínku. Tohle je hrob našich rodičů. Trošku smutné. A tak bychom měli nějakým způsobem uctít jejich památku. Položíme rýži. Růži. Bude lepší. To je prostě úžasný, tyjo. Mé dítě, věděla jsem, že přijdeš. Mami? Vyrostl z tebe pohledný mladík. Máš oči po pošťákovi. Používám jen, abych zjistil, jak tě pomstít. Ovládej svůj hněv, Brandne. Musíš uzdravit Kiragen a znovu získat svůj trůn. Malcolm je hnusnej a zaslouží si umřít. Neplýtvej svou silou na pomstu, můj synu. Budeš potřebovat královský kalich. A tohle. A naplnil se nám. Máš můj dar. To je vše, co ti mohu dát. Buď statečný, můj synu, a používej svou moc s rozvahou. Mami? Máme novej prvek, který je nedílnou součástí toho, abychom se dostali vlastně do hradu, nebo do zámku, chcete-li. A samozřejmě si vyzkoušíme tady další místo, kde můžeme umřít. A my vlastně se už nedostaneme zpátky na ten ostrov. To znamená, že kdybych si já sebou nevzal tu růži, tak bych tady pravděpodobně neměl jak ustít tu památku. Nezískal bych tady ten červený a ten poslední část drahokamu. A tím pádem bychom si to mohli loadnout od poslední pozice. Pokud je někdo zarytější, nebo si vzpomíná na nějakou alternativu, tak mi klidně napište do komentů, jestli se pletu, jestli třeba tady se nějaká ta kytka objeví. Uvidíme, já už si to až tak úplně nepamatuju. Přeci jenom. Ale projdeme si to tady, odsaď jsme přišli, tady to vede kam. Jo, to jsou ty ponurý lesy jenom. Takhle, mohli jste si všimnout, tak krásně vypadaly lesy. Kam ještě Malcolm ten svůj pařád hnusný nezapíchnul do stromu. Tady jde jít dolů, jakože, a mi se to nějak seklo? Dobrý. Už jsem se lekl. Opět ukázka toho lesa. Nikam jít nejde a my teda půjdeme vstříc. Vstupní bráně. To je prostě nádherná, ta hra prostě je úžasná. Mně se prostě, to je... Škoda slov. Jdeme před bránu teda. Uložíme to a ukážeme si,
jak by to mohlo dopadnout, kdybychom chtěli projít jen tak? Zkusíme si prvně projít branou jen tak, že na ní klikneme. Nemáme klíč? A je z nás nic. Tak v tom případě bych si řekl, OK, tak já to zkusím jinak. Mám klíč, tak odemčeme. Klíč se hodí, ale fungovalo to. A čeká nás úplně stejná smrt. Já, jestli se dobře vzpomínám, tak je dost možný, že jsem poprvé při tom prvním hraní úplně vlastně ani nešel, nebo respektive jsem nepokládal tu růži na ten hrob a absolutně jsem pak nevěděl, co tady mám dělat. Takže, naším cílem je použít právě tady tu novou naši činnost, jak to říct. Znamená tohle totiž neviditelnost. Když to použiju, tak Brandon zmizí. Ovšem je stále vidět. Tady jsem, že to všechno tak publikává, jak vlny Sonic tanka v Duně. Teď si odemčeme a můžeme projít. Děkuji, mami. Díky tomu vlastně na nás nezaútočili ty chrliče. A jak říkala, a příjemné setkání. Za 3, 2, 1 teď. To je neuvěřitelné. Je to tu obrovské. Vítej, mladíku. Líbili se ti moji miláčkové? Musíš být velmi chytrý. Ale když už jsi přišel, budeš tu muset zůstat. Z tohoto ostrova se ti nepodaří odejít. Ve svém domě mám jen dvě pravidla. Nech mě ráno dlouho spát. A nesmíš mě tak večer srávat. A nevstupuj do klenotnice. Uvni ty fialový tlachalé. No, no, zatím jsem byl trpělivý. Nechtěj, abych se rozlobil. O, a ještě něco. Slouží mi tu teď tvůj kamarád. Hermane, Hermane, Brandon je tady. Nevím, kde je. Ale jsem si jistý, že si tě najde. Moc ti chce vrátit tvoji pilu. To je ale šašek. Nemůžu se dočkat, až mu jen vrazím. Opět to uložíme. Tady je totiž další místo, kde my můžeme umřít. A je to právě místo, které já už se nevybavuju. Myslím si, že jeskyně a prostředí toho zámku jsou místa, které si já jakoby vybavuju úplně nejmíň. Takže tentokrát půjdeme jakoby random. Projdeme si to tady. A jak nám vlastně, jinak ty chodby jsou fakt jako velký tady. Ale bludiště tady jakoby není, ale lze se tady jakože na chvilku ztratit. A jak jsme mluvili s naší mámou postmortem, tak nám říkala, že budeme potřebovat kalich a další věci. A další věci jsou kalich, jablko a ten. No prostě ty korunovační klenoty. Já teďka nevím, kde tady co, jo. V porovnání s tímhle je Brandon krasavec. Jo, myslí toho dědulí s tím drakem. Tak. A tady vím, že jsem se taky zaseknul, protože tohle je místo, kde my získáme další jeden z korunovačních klenotů. Ale tady na této hádance je jedna zvláštní věc, protože tady se musí složit někde, počkej, jak ono to bylo. Tahle kniha je označená K jako kouzla.
Jo, já to zase dám zpátky. Tady totiž vznikla taková takzvaná zvláštní jazyková bariéra, protože pokud hrajete anglickou verzi, tak tady musíte vytáhnout knížky, které začínají jakoby písmenama OPN, jako open, otevřít. Ovšem po češtění Kyrandie se tady musíme zadat OTV, OTVR, myslím, protože když jste přepisovali text vlastně v té hře, tak to muselo, tuším, obsahovat stejný počet znaků, jaký tam byl, jinak by se to nějak zobrazovalo špatně. To znamená, že byste chtěli přeložit jednu větu, tak když šla do češtiny, měla třeba, nevím, 50 znaků, tak jste ji museli do češtiny přeložit taky na 50 znaků. Počítala se, tuším, i mezera. Možná se pletu, ale myslím si, že to tak bylo. Každopádně tak mi potřebujeme očko. Tohle to, já nevím, jestli to musí být, jakoby po pořadě, anebo je to jedno. Tady je Včko. Pro ně potřebujeme O, ta, jo, otevřít, jakoby. Tak to bude dole. A jde o to, že když jsem si právě hledal nějaký indicie, tak vždycky se tam mělo takový zadat open. Ale tady v té české verzi, jo, takže očko máme. Kde bylo toto? Tady bylo to nic. Ten tak jako taková zajímavost na okraj. Tečko. Ne, kde bylo? Až to poslední, ne? Jo. O, T, ne. Jo. Ečko. A teďka poslední teda. O, T, V. Jo. A takhle se nám to otočí. Teof? To měl být jakoby pospátku open. To ne. Konečně se to otevřelo. Co pak je tohle? Tohle se asi nevešlo na Malcolmovu hlavu. Tak, máme tady královskou korunu. A já to uložím a půjdeme se podívat dál po cestě. Protože... už si tady ty lokace opravdu nepamatuju. Dá se jít ještě totiž do toho druhého patra. Je, to je nádhera. To je posel smrti jak vyšitej. Tak počkej, projdeme to teda tady ještě, jde sem vlíz nebo nejde? Mělo by, jo. A my bychom tady někde v některých chodbách měli narazit na našeho kamaráda Hermana. Wow. Tak tuhle obrazovku si vůbec nepamatuju. To volá po screenshotu. Ale tady určitě nic nebylo k najítí, tuším. Tady jsou totiž, co jsem tak jako zmerčil, tak vím, že tady ten zámek na to, že je tak velký, nebo hrad, ten interiér, tak je tady strašně málo místností, které by se dali nějak využít, jakoby, že by tam bylo hodně předmětů. Ale tak jako Kyrandia se tím tak jako trošku honosí, že spoustu lokací jsou pěkně malovaných a nezdržujou jakoby od toho zbytečného tahání věcí. Páni, velké schody, kam pak asi vedou? Jak to bych vycupital? Fiu, hodně velké schody. Tak, pojem doleva nebo doprava? Já bych to uložil a šel doleva. Královsko a... Tady podle mě potkám Hermana. Ne. Pravo nebo levo potkám? Pravo? Aha. Tak tam zale zpátky, půjdem doleva. Tak levo ho potkám. Jo, změnila se hudba, tak asi jo. Brenne, mám tvoji pilu. To je v pořádku, Hermane. Můžeš si ji klidně nechat.
Ale já ji nabrousil jenom kvůli tobě. Tak, a teď já přemýšlím. Uložíme. Ukážeme si další smrt. Uložíme to třeba semka pod jedničku. Tak jo, já jdu si pro tu pilu. Lalala, děkuji. A jsme přefiknutí. Ač to znělo dvojsmyslně nebo ne. A my se musíme dostat za něj, že jo? Znamená, vidíte, že je evidentně nějak posedlej a nemocnej, takže se ho pokusíme vyléčit. Hoj. Zařezává Žermané. Tu pilu si nech teda. Já jdu vedle. Tak. Poslal smrti obraz, jasně, samozřejmě. Tenhle logický úkol si absolutně nepamatuju. Tady se mělo nějak zvonit na ty zvonečky. Takže si myslím, že v rámci plynulosti let's playe. Počkej, ještě to vyzkouším. Bych se potom podíval do návodu. Tady se musí dát nějaký pořadí na ty zvonky. Ale nemáte tady žádnou indicí v tom radě, teda pokud se pletu, tak opět mi můžete znalci a hardcore hráči povědět, kde je tady nějaká nápověda, a ty hodiny se dají vlastně vzít, kde je tady nějaká nápověda, počkej. Tohle byl vždycky můj sen. Ne, ty taky. Ještě říkat něco k těm obrázkům, nebudeš. Ne, že jsem nepoznal někde indicí, jako v jakým pořadí na to mám hrát, jo. Jako ty barvy, jako nevím. Popřemýšlím asi, jako tohle je čistě random. Nic. Doufám, že teď nebudu muset zpívat. No nic, a na tohle se fakt podívám do návodu, abych tady netrapčil 4 hodiny se zvonečkama. Tak, podle všeho bych měl zvonit jako na první zvoneček. Do, re, mi, fa. Podle všeho tady mám pořadí zelený, bílý, zlatý, takže do, fa. Mí, re, doufám mi re. Dobře, takže já se na to pojám ještě jednou tady. Takže pořadí je zelený, bílej, zlatý a modrý. A jen by mě zajímalo, jak bych na to měl dojít. Dobrá, dobrá a dobrá. Tady máme klíč. A jdem se porozhlednout dál. A další místo. Snad nedostal taky brandy vina. Dostal. Já si vůbec nepamatuju, k čemu bych tady tyhle předměty já použil, toho koně a tohle. Jestli jsem to příliš nepřechválil tím, že jsem tvrdil, že tady nejsou žádné předměty, které by nás měly mást v inventáři, ale tak asi. Počkej, tady by měla být ještě. Tady jsem byl. Co tady? Bych šel asi, počkej, půjdu doprava. Tady máme další místnost. Tady nevidím nic, co by šlo vzít. Jo, tady. Sadím se, že tohle by vypadalo hezky v zantýných vlasech. Metrový kříž na hlavě. V každé místnosti jsem víceméně něco sebral. Jeden, dva. Tři. Jen u toho brandy vina tam nic nebylo. O, tam byl ten kůň.
Já bych se šel pojat ještě k ty knihovně asi. Já mám totiž neustále nějakou spojitost s tím, že tam se dá nějak vejít někam. Jak se to otáčelo, ten stojan? A teď kde to bylo? Jak se to otočilo, jo, tady. Jo, hlava není blbá, i po letech, i když mám někdy v něčem problém si rozpomenout, a ty zvonečky jsem fakt musel použít návod. Tak, leco si ještě pamatuju, teď nevím, jestli to bude tmavý, tak uvidíme, jestli umřem. A Ježíš Maria. Trošku bludiště. Ale dolů jít nejde, takže zase až taky bludiště to nebude, ne? Jo, dobrý, takže ty jdeme o úroveň výš. Asi úplně doprava. Tady je to projitý, tak úplně doleva. A budeme postupovat po linkách, jakoby. Zase o jedno výš. Tomu se říká tajná chodba. Pomalé cupitání. Já jsem teda myslel, že tady musím použít tu bludičku, že tady zase bude tma, ale evidentně to nevadí. Ona chodí po svých. Tady je slepá. Není tady něco tajného nikde. To nejde klikat. Zkusím ještě doleva, tam taky byla ještě vchod nahoru, jakoby. Tady se to už taky nepamatuju, akorát jsem si pamatoval, že tady je prostě něco, že s tím krbem, že tam byla nějaká chodba, ale tady už nevím, co tady jako je. Ale. Tak tady si to uložíme a budeme zkoušet, protože tohle si vůbec nepamatuju. Když na to kliknu, zabije mě to. Nemůžu projít a můžu to proletět určitě. Jo. Nemůžu. OK, takže tohle není správná varianta. Projít to nejde. Když použiju tohle. Jo, takhle bych mohl zrušit to pole, jo, OK. Já jsem věděl, že tady budu muset použít něco. No tak věděl, nevěděl, ale napadlo mi to jako logická věc. A jdeme nahoru. Další chodby. Tady je evidentně slepá, takže teďka už jenom vlevo. A jestli pak zjistím, že tady se musím dotknout nějakého štítu do další tajné chodby, tak to bude celá vtipný. A tady něco je. Kamen. Klíč. Tak tohle bylo fakt nepřehlédnutelné. Tak já se vymu tam zpátky a přihlásím se za okamžik, ať to zbytečně není dlouhý. Tak, jsme venku. A máme teda dva klíče, nějaký plonkový předměty. Ale mě vlastně chybí furt ještě ten, ne? Já se budu muset jít podívat, ne tady ne. V každý té místnosti, v tom patře, kde jsem byl, tak jsem sebral nějaký předmět, ale u toho Brandivina mám pocit, nebo ne u Brandivina, v nějakým té místnosti jsem nesebral něco. A já mám pocit, že v každý se měl nacházet nějaké a někde bude to žezlo nebo jabko, nebo jak se tomu říká, korunovačnímu klenotu. Takže já jdu nahoru asi. Já tady jsem byl. Počítám s tím, že tyhle dveře, co tady jsou vzadu. Tyhle dveře vypadají důležitě, ale jsou zamčené. Dva zámky, mám dva klíče, to by šlo, ale já si myslím, že potřebuju ty korunovační klenoty v kompletní. Ale zkusíme ty klíče, co to tady udělá.
Cvaklo to, ale dveře jsou pořád zamčené. A uložíme to zase pod nějaký pokus. Aha, tak se mi odemknul. Aha. Tady v té kuchyni jsem přece povídal, že tady nic není na sebrání a podle mě tady je žezlo, ne? Jo, je tam. Takže jdeme do těch dveří. A blížíme se, dámy a pánové, k velkému finále. Já to před ním uložím pod LP8 a jdeme na to. Teď tady ty dveře vpravo otevřeme tím způsobem. Koruna bude určitě uprostřed. Ale já teďka nevím, jestli tohle má být vlevo nebo vpravo. Musím to dát vpravo. Koruna by měla být uprostřed, ne? Provodíme tohle. A je to tady. To by mělo být ono. Cítíte ve vzduchu tu sílu Kiragemu? Skvělé. Ty jsi ale zlobivý chlapec. Takhle drze porušovat moje příkazy. Chceš se mnou bojovat? Nebo se chceš držet své matky za ručičku v zárobí? Tuhle vestu pletl tvůj děda? Hyb do mě. Nestrkej do mě, staříku. Varuju tě. Ty mě varuješ? To je vtipný. Uhni, jdu dovnitř. Řekl jsem ti, že ne, co pak si nedáš říct? Nech toho strkání, staříku. Ole, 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 výhruška. Tu máš. Tš. Blbec. Grande finále. A krásný Kiragem komnata. To je ten vzácný kámen, který dodává sílu celé Kirandy. A zmocnil se ho právě tenhle šašoun. A co my tady máme udělat? Musíme se, já nebudu teďka nic dělat, aby jsme viděli i, no tak asi nemusíme, pozdě, tak jsme další součástí ze sochařského umu tady milého Malcolma sochaře, takže si to ukážeme ještě jednou. To, co já musím udělat je, že jak po mě hodí tady tuhle věc, nebo prostě to kouzlo, tak já se musím zneviditelnit. A jakmile se zneviditelním, tak on mě prostě netrefí a stane se zase naopak. A stane se něco. Ale pěkně, pěkně tady vlastně ti tvůrci obkreslili tmavou lajinu kolem jeho kalhot, protože si uvědomili, že by jeho nohy splývaly s červeným pozadím. To taky kvituju. Počkej, já nevím, kdy to zmáčknu teď. A to všechno. Jo, takhle, počkej, dobře, to zrcadlo. Jo, takhle to bylo. A je to nádherná scenérie. A proměna Kiragemu. A celá Kirandie začíná ožívat. Nejsou prsty skvělá věc? Je nádherné být naživu. Chlapče, dědečku, jsi živý. Ano, díky tobě. Ať žije král Brenn. Ať žijí královští mystikové. Všimněte si to, ty obuvy, Brendna. Teď pojďme dát Kirandy zase do pořádku. Dobrá.
jako první královská nařízení prohlašuji sandály za oficiální obuv. Dobrá práce, synu. Kraj už nadále netrpí. A tvoji přátelé byli oživeni. Plác, plác. A to je konec. Nádherná hudba. Hezký příběh. Pohádková grafika. To lecos po několikerém dohrání po letech vytěsní to neustále loudování a bloudění v jeskyních. Prostě Kyrandy je srdcovka. Já jsem velice rád, že jsem si na kanál, konečně jsem se k ní dostal, že jsem si na kanál umístil, že jsem si takhle prošel s komentářem. Co víc k tomu říct? Myslím si, že všechno bylo řečené v průběhu natáčení. Já jsem samozřejmě rád za veškeré zpětnovazbovské ohlasy. A podle nich soudím, že tahle série se vám líbí, takže to jsem rád, protože zpětná vazba je zpětná vazba. Hlavně jde o to, že pokud si procházím nějakou srdeční záležitost a jsou parádní ohlasy od diváků, tak to je jenom dobře. Co chystám dál z takovýchhle herních adventurních sérií, to ještě nejsem schopný říct. Uvidíme, určitě dvojku Kyrandyu teďka nechystám, mám tam jiný věci. Takže to bylo tak všecko ke Kyrandyi. Mějte se krásně, užívejte a uvidíme se u další herní série nebo ukázky. Mějte se fajn, čau.